Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u svého dalšího videa a dnes mám na programu opět Dead by Daylight. Tak se pohodlně usaďte a já jdu na to. Tak jo lidi, nevím jestli mě u Arty na streamu slyšíte. Každopádně pokud jo, tak si tuhle hru budu muset poradit sám. Což bude dost velký problém vzhledem k tomu, že jsem vždycky visel jako první. Kruci. Pigina. Au. Po mně jde? Jo, tamhle je. A je to. Jako bych to neříkal, zase visím jako první. Kruci, nasazujeme helmu. On jde po ní. No, ti si tam každý spravujou, takže to je v háji. Dobrý, zdá se, že pro mě někdo běží. No tak sundej mě. Díky. Jo, dvakrát great skill. Sakra. No tak kde se šárty? Do prdele. Se na to vyprdnu a půjdu radši spravovat. Kde je nějaký gen? Jo, tady je cosi. No, tohle mi moc nejde ještě. No, Arty bude brzo mrtvá. Myslím, že jsem skončil. Hej.
A už taky brzo vybuchnu. Výborně, dostal jsem se z toho. No a vzhledem k tomu, že ona nebude straglit, tak ji to okamžitě zabije. Tak jsme přišli o jednu. Sakra, kde je ten deja vu perk, když ho potřebuju? Sakra. No tak já jsem mrtvý už. To mi ani nemusí nasazovat. Pokud se koukáte někdo, kdo tuhle tu hru znáte, tak mi řekněte, kam se tou baterkou má mířit. Já teda myslím, že na hlavu. Má to být nějak jinak? Tak snad najde poklop. Pěkně. Se snaží nějak klíčkovat. A nic jí to nejde, no. Hledej radši hatch. No vidět, tak aspoň někdo zdrhnul. Chudáček. Teď babička z hory ti leze dolů. Ale jsem u tebe. Tady na nás tehdy farmil. A je tu i třetí. Jo.
No, dobrý, no. Teďka po nás půjde. No to si věř, to věř, že půjde. Už jde, jdeme. A měl bych běžet asi jinam než ty. Šššt. To nejsme. Ale do spirit. Aj, ale jak věděla, že jsem tady, haló? Prosím tě, neřvi tolik. Promiň. Nejde o moje uši, ale o to, že prskáš, když řveš. Jo, aha, sorry. Dostala tě? Jop. Bere mě a dává mě na hák. Tady k nějakému sorbíkovi. On tam někdo je, tak to tě aspoň sundá. Portuje se, nebo... Ne, tak stojí na místě, ona se laguje. Jo? Laguje se. Tak to není dobrý. A někdo tě sundal. Dobrý, máme spraveno. Deja vu ku podivu pořád funguje. Nebudeš se koukat do skřínky, kámo. Jsi zašitá, jo? Jo. Já jsem takový skřínkař, já nevím proč, ale zase se vrací. Jenom ať tam u tebe zůstane, my zatím opravíme další geny. Ok. O teda nevím jak ostatní, ale já opravuju. Cení se, že má barbecue. Jo, to je to, že vidí, když se healuješ, nebo? Jo. No, já se v těch percích ještě nevyznám. A dostal ho. Bere ho, dá ho. To bude nějaký rusák. Asi. No vidím, že ty máš jakýsi ty klepe, takhle jména furt nevím, co to znamená. To je žera mě nastakovaná. Někdo tam pro tebe běží. Pro mě ne. Mě je killer. Jo, vlastně... A běží dozadu k vám. Vlastně pro random. Vlastně pro randomáka, ty jsi nevysela, pardon. Spět jsem si jména. Dělej, už to bude. Mám to. A vidím killera. No a všechny generátory jsou na druhé straně mapy už. A mám tady čestku, tak se aspoň mrknu, co tam je. Co tu máme? Toolbox. No. Béžovej. A sakra, jde za mnou. Myslím, že mě tak viděla. Tak jdeme dozadu, prosím tě, jo? Opravdu gen. Jo. Nejsem si jistý, jestli mě viděla, ale nepronásleduje mě, takže asi ne. Takže jde tam, jak bochl gen. Nebo mě ztratila. Dobrý, výborně. Ještě dva. Teď těch genů není víc, já pomocí perku vidím jenom dva. Nebo se neukazují všecky? Musí se opravit gena, aby se ti to načetlo. Ne, však teďka vidím dva momentálně, ale zbývají nám dva. Jo, tady třetí ještě. Takže o jeden víc to je. No, že jeden vidím oranžový, toho jsem si nevšiml. V budově je oranžový. Jo. Tak, rozbil jsem jí totem a teď jdu spravovat gen, který je hned kousek ode mě. Tak jo, toolboxy, ukaž se. Hm.
Ten randomák je kousek ode mě. Ano, kousek ode mě taky. Vidím ho, jak ho nese. Ono už jde po druhé. Ano. A teď jsem viděl chvíli její pozici. Kruci. A minulás. Jde po tobě, jo? Tak já jdu pro něho. Jde po mě a snažím se jí dostat pryč od ostatních genů. A zdá se, že jsem jí utek. Nepronásleduje mě. Mm-hmm. Ona zůstala u toho genu asi. Ona kempí. Jdu pro tebe. Může. Jo, to by bylo fajn. Snad se tam dostanu dřív než ona. Běžela někam. Teď ji uvidíš. No, já vím, že kde byla, ale. Jsi jak bad hate, prosím tě, jo. Padáme, pojď. Běž, já půjdu jí nudy. Jde na mě. Ne, počkat. Vykašlala se na mě, jde po tobě. Že bych se obětovala? Tak se obětuju. Ty už jsi po třetí? Jo. Nechápu, jak mi našla, ale OK. Dělej. Makej. No tak, už jenom kousek. Aspoň ty utečeš. Je to. Padám odsud. Zase po dlouhý době jsem nevyslel jako první. Já jsem vlastně nevyslel vůbec, to se mi ještě nikdy nestalo. No. A získal jsem ještě item. Co znamená to KK? Tady někdo píše. To je ten, co s sebou utekl. Jo, ale že... Jo, on se asi překlik. Ne. Já jsem tam napsala právě... Jo, tak se překlik. No, že on chtěl napsat GG, napsal GG. Farma oboustranně prospěšná. A spawnul jsem se hned u genu. Tak snad se u něho nespawnul i killer. Předpokládám, že půjde jako první po mně. No tentokrát žádný klepeta. Mám jeden totem. Je to Ghostface a je u mě. Čumí na mě. No tak se schovej, protože ten se na tebe nastalkuje. Ten se stalkuje. Jestli je skrčený nebo tohleto, tak se na tebe stalkuje. A jsem u basementu. No, já jsem kousek od budovy. Jo, takže ty jsi na druhé straně. No, jde po mně. A nemá hex. Dovoň. Bacha, on jakmile se nastalkuje. Sakra, tak je tady je strašně nebezpečný. Vypadá to, že se na mě vykašlal a šel po tom randomákovi. Po tom barevném? Myslím, že to byla ta šedá. Jo, to tmavší. No. Tady byla česká, ale už ji někdo vybrakoval. Jsme tady tři. Já jsem u vozíku. Jak je tam ta čestka?
opravu tady gen. Mám je. On tě chytnul? Jo. Ze skříně, super, jo? A teď pro chvíli neviditelný. Dává mě do bejsu. To je blbka, ta Claudeta. Jo, ona šla za ním, jo? Ne, ona nevlezla do skříně, že jo? Do prdel, já jsem teďka nedával pozor. A tak jestli je tam u vás, tak já bych měl mít klid, no. Počkat. Nevám, že nemá chili. Jde směrem ke mně. Na chvilku jsem ho zahlídl. Už jí zvedá. Jo, ale je kousek ode mě. Doufám, že nemá barbecue. No nesej na hákce hned u mě. Nech se schovej. Jsem tady skrčený za vozejkem. Rozkopal mi generátor. Kruci. Dělej. Ještě jsem nemá barbecue. On nejdřív prošel kolem, nevšim si mě, ale otočil se, jak se mi sundával. Ale zdá se, že jde po ní. No, musíš jí nechat chvilku vyset, až když odejde, víš. No tak ono to vypadalo, že odešel, ale pak se najednou vrátil. A já jsem právě jo, myslel... Jo, on se vrací, Ghostfaceak se vrací vždycky. A on se právě vrátil, já jsem právě... Myslel, že mě viděl. Já jsem právě myslel, že mě viděl. A tak jsem jí šel sundat, jenomže o mě neviděla, všimnul si mě, až když jsem jí sundaval. Kruci zase je někde tady. Teďka máš self-care? Nemám právě, nemám, já ho nemám, říkám to už nejméně po šestý, já ho nemám. Jo, aha. Každou hru se mě na to ptáš, já ti po každý říkám, že ne. A jde po tobě furt? Ne, teďka u mě není. Před chvílí jsem ho viděl proběhnout kolem mě, než jsem začal opravovat, asi si mě nevšim. No, bezva, teď jsem nedával pozor, protože žvaním. Stalkoval se na mě už. Já jsem se mu schovala. Ach jo, to fakt není žádný perk na urychlení té opravy. To je asi jenom tím toolboxem, co? Makej, už jenom kousek. Je u mě, když tak. A ty seš kde? U killera. Vykni, no. Mám to? Bacharek to jde. A jak víš, kde jsem byl? Protože jsem viděla rozsvícený ten gen. Jo, už slyším srdce, no. Ale nevidím ho. Bacha, on se krčí, jako pigina. A stálkuje se. Jako pigina. Jako Legion. Spíš jako Mikey, ne? No, ale když to tak vezmeš, tak vlastně Legion se taky stalkuje. Tak to já nevím, já tyhle killery vůbec neznám, takže... Tak, zničil jsem mu totem. Mám tady hned gen u sebe a randomáka s mapou a healuje mě. No, vykašlal se na to, asi zahlíd killera. No, je tam. Je v budově. Jo, on si nás nevšim. Běží k nám. A zase se obrací, počkat. Ne, jde po nás. Jde po tom randomákovi. No, já bych potřeboval doléčit. Chyběl jenom malinký kousek. Mrau. No, ten mě léčil.
A tady je rozdělaný gen. No, jsem se ti vůbec nevšiml. Slyším heartbeat. Ke. No, on jde potom se pod nama. O, co to sakra, oh. Co to sakra je? Entita. Takže nemůžem spravovat teďka, jo? Ano. No, hovno. Ty, on teďka prošel kolem mě a úplně natěsno vůbec si mě nevšiml. Jdu ho sundat. Co sakra? Tohle bylo dobrý, já jsem zůstal u toho genu, on proběhl přímo kolem mě, skoro se o mě otřel. Takže teďka... ty jsi u toho genu? Mhm, ne, teďka už ne. A teďka zase proběhl kolem mě a jde po randomákovi na mě úplně kašle. Protože... Zase úplně natěsno, skoro do mě vrazil a vůbec si mě nevšímal. On jde po randomákovi, no. No, jde po něm, no. Teďka tady kolem mě probíhá. A trefil ji přes okno. Aha. Teď kope do genu. Ale o mě neví. Já jsem u toho, u tý... Mhm. Zvedá ju. Teďka kam ju ponesu. Já jsem u koně, u toho vraku. Jo, no, tam jsem to předtím opravoval. A věší nahák u mě. Počkám, až odejde a sundám ji. Dobrý, můžu. Pojď. A zdrháme. A teď jde po mně. A dostal mě, sakra. Jsem mu chtěl oblafnout, nenechal se. Já jdu poprvé, jo, takže pohoda. No, teďka mě kempí, obchází tady kolem mě furt. Ale už někam zmizel. Je někde u mě? Jo, on mě kempí. Zase někam odběh. Už ho nevidím, vypadá to, že je pryč. Killer je u mě. Někdo tady ke mně teďka běží a já budu brzo straglit. No tak mě sundej, ne? No, bezva. A, Ghostface se vrátil, proto mě nesundal. On se tady krčí u mě v trávě. Randomák. Jako ale bylo fajn, bylo by tak fajn, tak se budeš muset zase obětovat. Bylo by fajn, kdybys mě sdělal, no děkuju moc. Otevíráte bránu? Kruci, Ghostface přímo přede mnou. Jak se tam sakra dostal? A je na 99%, prosím tě. On zase pronásleduje mě, šmejt jeden. Ale já už budu insta, protože jsem straglil. Teď jsem u nějaký brány, ale nechci tam moc chodit. To zotevřela ty? Jo. A on tam teďka stojí, šmejt. Dík, zkusit jít ke druhý. No, ten proběh. Já jsem tady schovaný za šutrama. A on tu bránu kempí, já tam nemůžu jít teďka. Počkat, teďka bych to mohl stihnout. Do prdele! Té vajzlu. No, tak mě zabije. Ten poslední zdrhl druhou bránku a nese mě úplně kam si jinam.
No, s takovouhle bych se mohl vyviglit. On, myslím, že on to asi aj chce. No, on mě nechal jít. On se mnou jenom chodil, já jsem se vyviglil a zdrhnul. Asi to přesně chtěl. Tyjo, postoupil jsem o dva ty bodíky v tom ranku, ještě 11.15. No, já nebo mám, jakoby tenhle rok a ještě jsem nastupovala do nové školy. Já mám taký menší problém, jak už by som bol dávno štvrtá, keby som nemal v prvom ročníku odkladku, že som bol o rok dlhší ve školke. A traper. On se spavnul u tebe? Ne, trapka tu je na zemi. Traper je docela pomalej. Mani ne, keď no, a to proto, a proto má taky ty trapky, ne? A myslím, doufám, že nemá hex ruina. Počítaj, ty jsi... Bacha, Heartbeat je tady někde. Jo, vidím ho. Jo, tam víš je. Jako, víš, jako keď hráš na mojich rankoch, alebo na rank, jak má Luminox, teda rank 3, rank 2, tak Trapper není moc ľahký na hran. Vidím gen. Oranžový gen je přímo pod náma. Tady někdo... A, Randomax získal toolbox. To jsem bol já. To není Randomax, Sparky. Vraťte se, já tu mám gen. A my jdeme do Bozema. Jo, slyším ho. Když tenhle gen se mi na perku neukázal. Protože byl blízko. Jo, a proto neboj, si se nám koukala, nevšiml jsi si ho. A je to může být. Tak, možnost. Zatím čisto. Keď tak mám borrow time, kdyby fakt to potřeboval. Jo, viděla jsem siluetu trapera úplně vzadu. Takže dobrý. Tak tohle jsem trefil tak teda. Proč já mám tendenci sledovat tvoje stream místo mojeho hlavného monitora, kde hrám hru? To nevím. To vám tak vysvětli. To robím aj keď rám z Luminixa. Oranžový gen je přímo pod náma. Jo, ten už je skoro dokončený. A je tu len pre dvoch místo. Jo, tady někdo už spravuje. To jsem já a Domča. Jo. No, tak já jsem odtáto polky. Není tu někde čestka? Bacha, je tady. Ježiš, pust mě! Já si ho zeberu. Ty do jedné skříně, já do druhé. Ty tak padl. Jdem pre něho, OK? OK. Neskočím do trapky, aj to se může stát. Dobrý, ty zase vlezeš do jiný. Tak dokud bije srdíčko, tak se docela rozobávám, že jo? Já to můžu popisit. Já to teď neslyším. Už odešel. No, pověsil někde hodně, hodně daleko. Já jsem skoro pínom, já jsem ve škole, ale nechcem utekat, lebo mám Spring Wars. No já právě taky nechci utíkat, abych si ho... Sorry. To se dalo čekat. Spravuju gen u sanitky, jo. Ah, neví se trafit, můžete jít spren ho. Už jdu pro něho. Jo, tak běž, já spravuju. Já jsem se bugol. Podzemke. Hovorím, že dneska to nevidím moc šťastné. Sakra. Hej, ale proč jde sem? Sakra. Boha, vysa, ša. Daj ho dole a uteč preč. Nech jde po nám. Ale nenabíjaj mu. Nezabíjaj se zbytočně. To je jedno. Běž.
Zbytočně si se teda zabil, ale dobré. Ale on mě nedal na ten hák, což je zajímavý. Jo, nese tě do budovy. Nese mě úplně jinam na hák. Bacha, jde do budovy. Já tam nejsu. Já za tu Juliem. To píšťan, jak jsem se lakol. Jak jsem se lakol, já za to nemůžem. No tak, no já tak. Fakt, já jsem ještě zaspatý dneska. No tak, no tak. Mám to, jdu pro tebe. Jo. Sorry, zabil mě, koukal jsem na druhou stranu a nepočul jsem ho. Bacha, jde sem, jo. Ber hit. Tak zdrhej. Zdrám, proto mám ten sprint. Jde po mně. Au, do prle, to bolí. Sekol jsem mi medzerník, OK? Neprestal okay. Jsem fakt vybývat. Fajn. Potřebujeme novou plánu. Kruci, on si mě obešel. A už mě bere. To je rank. Jiné, že je to rank 15. A pověsil mě u genu. A je tady česka s baterkou. Hned u mě. Hiloj. Kousek ode mě je paleta, poklada do ní past, takže bacha. Jo, jde pro tebe randomák nejspíš. No, tak ten se asi chytne. Někdo se mě... Někdo za mnou běží, ale běží přesně tím směrem, kde je ta trapa. Bere tu najdůležší cestu zkrátka. No dobrý, teď už jde trochu i nudy, tak bys jí mohl vyhnout. Neboj, on tu má veľa trapek, ani trapek. No, ale zase slyším heartbeat, takže ten... Ale on má na to perk, týpek. No teďka prošel kolem mě. Já budu brzo straglit. Zkusím aspoň zdrhnout. Tak, týpek má nějaký perk na to. Na ty trapky, nevím, jak se to bude teraz. No tak. Děkuju moc. Schoval jsem se v basementu. No, tak to není moc dobrý nápad. Št. Když se zmyslím, že jde k tebe? No, tloče mi srdíčko, no. On tam pokládá trapu. Já to jen tak chcem povedat, do nejhoršej skrinky si se ještě nemohla schovat. To hned prvej, keď dojde dole schodmi, tak hned do tej prvej se pozre. Keď pôjde dole, ale asi nejde dole. Je ve škole. A, vidím tady trapu. Cks. Dobrý, zneškodněná. U vstupu do budovy byla. Pri které si budova? Jo, to tam se to dobře dal. Kousek od brány. Jo, už vidím teda. A slyším srdce, takže bude nejspíš... generátor. Ty to buchlo? Jo. A je někde blízko, protože slyším srdce. A nebo odchází. A sakra. Ve škole se robí jeden generátor a v šepu se robí jeden generátor. No, všiml si... Já to nejsem. Do prdele, já jsem se chytnul. U kostky. Nese mě do bejsu. No, nese mě do bejsu, přesně tak. A já už jsem jim stále. Aha, on je mrtvý. No protože... On je mrtvý. No protože já jsem už straglil, když mě sundávala. Jo. Ona ve škole má dokončený generátor potom. Zůstala po mně zelená baterka. Pochybujem, že ona ví z baterku. Nic zlom. Nevím, s baterkou. Myslel jsem si. Tu někde byla trapka, dávej pozor.
No, ty jsi to fakt rozbil. Ty jsi přesně u té kostky, kde... Učuvalo, jaký šťastný. Máš čas, rob ten generátor, jde po nej. Ona se skovat do skrinky a ona mu vyskočí před nosem. Už jste jenom dva, pokud to nevíte. Jo. Ona neví utekat. Jo, ty jsi vlastně... To by si vlastně sektor mezerník. Kam jí nese? Jo, víš, kokr... U brány. K háku u brány. Jde do šeku. No, bacha, je uvnitř v kostce, rozkopával gen. Vidím. Prohledává skříníky, vypadá to tak. Jo, on si tě nevšim. On si tě nevšim. Tak to bylo dobrý. On si tě fakt nevšimnul. To ta fakt neviděl. To je jaký rekord. A to jsem se nechal ho kvůli ne... Jsem se nechal zabít. Nechcela si radši utíct. Která si se zabila. Ježiši. Au. A ona se chytla do trapy. A zrovna u vchodu, to si mohla všimnout. Nemůže ven. A už se dostala ven. Tak já jsem ho odplazím pryč. On jde asi po ní. Jde po ní. Za chvilku dojdeme, ok? Minutka. Jo. Oh, naběhla přímo na něj. Spíš by mě zajímalo, kde je Hatch. No, to já nevím, já ho nepotkal. Tak, ta už je insta. Že to by už zbývá 7 doplazit. No, recover dávat nemusíš, teď stejně k ničemu. Já vím. A kdybych měla adrenalin, tak se možná zvednu. To jde? No. Já mám adrenalin na trojce a nikdy se mi to nepovedlo. Ryb, nemůže mě najít, lul. No, já jsem byl jednou zalezlý v trávě a taky si mě killer nemohl všimnout, mě tam marně hledal. Že to si myslím byla u toho. Jo, jo, jo. Nebo hledá Hatch. To asi to spíš, no. No, protože si ho zavře, tak si v háji, protože bránu vleže neotevřeš. To jo, no. Jsem tu, jak to jde? Arty se tu plazí o život. On schovává se pěkně za tím stromem na streamy. Zavřel to. Super. Škoda, že nemáš adrenalin. No, já si taky říkám, no. Já ho mám na trojice, ale nikdy se mi zvednout nepovedlo. Bachaj, tam trapa. Tam jestli jinak nezahákne. Ještě se ty nikdy nezaaktivoval. To je blbost. Ne, nikdy, vždycky jsem prostě potřeboval pomoc. Nikdy se mi to nepovedlo, že by se zvedla, vyloženě. Ne, zvedne se. Nikdy se mi nezvedla, mám ho na trojice celou dobu. Tak to máš nějaké bugnuté toto. Co ty mám povedat. Ne, to normálně, bez problémů funguje všechno. Je, škoda, že nezůstal stát. No, s takovouhle tady stejně vykrvácíš. No jedno. Hlavně, že ma nebude mít body. Keta zabije...
ta kravina na konci. Já druhý vykrvácem. Fakt? Jo. Já nevím, já už koukal na stream, víš jako. Mm-hmm. Proč je ten ukazatel občas oranžový a občas modrý? Taký ukazatel. Tož na vrchu. Ten bývá šedý a no, žlutý, ne? Jo, ale jaký je v téma, jaký je v těma barvama rozdíl? No, jak to se? Aspoň jak jsem to já pochopil. O, on je většinou šedý, když je vakdo bude hitnutý, alebo je na zemi. No, když je na zemi, alebo okay, je na už vykrvácem. A žlutý je tedy, keď jsou všetci živí a hrají se len s killerom, tak ubývá rychlejší ten čas. Neměl ze mě body. A když šedý, tak je tak to pomalý, jak jde. Jo, já potřebuji ještě dvě cesty. Aha, tak pardon, na dvojce ho mám, ten adrenalin. No, dostal jsem skoro 16 tisíc. Tak 16 tisíc určitě. Já jsem mal kolko? A on jakoby je křížený, že jo? Není čistokrvnej vlškort. Jsme všichni u sebe, to je fajn. A je tady hned gen. Tak pojďte opravovat. Je to pro jedného, ale OK. Aha, tak to se omlouvám. Tak běžte hledat další, já to tady zvládnu. Ale mám takový pocit, že to bude, spirit. Ne. Má ruinu. Jo. Ne. V budově je eventovej. Ne. Vidím, je nahoře. Já nevím proč, ale já nepočujem hru. OK. Teraz moc nehouči, lebo keď zahoučíte, tak se možná aj vyteču. Lebo jsem si dal na plné sluchátka, aby som počul hru. A zase počujem len generátor. Je to hack! Je to hack, je to hagina. No to jsem si aj myslel. To nevím, co je za killera. Ona trapuje tež. Jo, není to ta, co maluje na tu zem, jo. Jakýsi ty trojúhelníky. Hej, hej. Ježišmarja, kolik těch trapek tady má. Super, jsem jako první. Poprvé to nejsem já. Ne, tak mě do bejsu nedává, dává mě tady někam na hák. A vidí klobetu s medkitem. No tak, tak. Absolutně nevím, kam zmizla. Jen pre teba. Trapovala ta? Nic tu nevidím, mám to. Ne. Claudeta prošla a najednou ona zmizla. Jo, jde po tý Claudetě. Počkej! A ta trapa to je jenom silueta, nebo to tam vyloženě spawne toho kolera? Už jde, pust mě. Jsem rád, že jde po tebe. Jde po tebe potom. Aha, jsem ráda. Heal nám se identita pomoc. Hej! Dělám... Co se před mnou skováváš do skrinky? Dělám eventový gen v budově, jo? Jo, ale ne, aby si šel jde pomoct a ty jdeš robit radši generátor. Ona jde nejspíš za mnou. Tomu se říká karma, do prdele. Sakra. Našla mě tady. Tak choď ke mně, jo? Jdi na druhou stranu. Jo, však taky běžím na druhou stranu. A sakra, dropnul jsem tu paletu brzo. Ty, ale jak ta napila, teraz to kam... Jo, už to pak dodal. Ona zmizela. Byla ten killer byl těsně za mnou a najednou zmizel. Že by se na mě vykašlal? Ne, Portosa, bo ona je dole. No, tak aspoň mám klid. Ještě dohodil tu paletu. Aspoň jsi se s ním trafil?
Ne. Jednu máš druhou. Ne, právě, já jsem mu hodil moc brzo. On to lívnul, to je debil. Mám rád, že to lívujete. Jde do šeku. Jo, on jde po mně. Au. Bacha, jde tady po někomu, kdo se tady krčí. Jo, to seš ty. To puče. A ty se za tam vyhyluj. No, ona mě bere, takže. Ale ne ty, ona. Jo, aha. Tak musíš říkat jméno. Tak já jsem zabudl, jak jej to mám hory. Arty, nebo Myško. Jo, Myška je pěkné jméno. Trapuje ta? Jo, trapuje tady u plotu dala. Tak povím ti takto, dojdem k tebe, budem skrčený. Ty ta dám dole z háku, tak se skrčíš aj ty. Okej. Okay. Já jsem u něho. Ono tady se dá, jak se tady dá přeskočit ta malá u... Prostě ten plot, jak se tady dá přeskočit, tak tam je trapa. Jo. Jinde ne. Takže se mám hned skrčit, okej. Okay. Jo, skrčený put. Jo. Ber ho preč, já si ho zeberu na seba. Odejdite spolu. Pojď. Ale skrčený. Přišel jsem o perk. Jde po vás. Jo? Aha, jsem rád, že ma dala na hit. Halo. Fakt jsem, že funguje ta hra tak, jak má fungovat. Je exposed. Dala ti na stejný hák jako mě? A sakra. Je tam... Jsem rád, že dává na ranu. Je tam u tebe ta trapa furt? Ne, já jsem ho zničil. Okej. Okay. Tak pojď. A utečte, dokud mě má na zádech. Padáme. Ha, šla po mě. Jsem dead. Ty už jsi insta? Do prdele. Jo. Jsi je uvolnil pěkný hák, keď to tak mám povedat. Co pak prdele? Ona nepo... Jak mě našla tak rychle? Proč mám takový pocit, že ona má barbecue? Já jsem se nehýloval. A nebo něco na ten způsob, že když pověsí survika, tak ho vidí. Má barbecue. A hlavně by to tak na blízko nefungovalo, jak to bylo. Já jdu po druhé. A maluje tady trapu u auta. Jo. A co rád, že tam na ranu? Na zabi na ranu. Já musím chvilku počkat. Ale nevím dokedy. A mimochodem ta trapa to je po ní, pro ní telepo... Promiň. Zeptám se potom. Ano, ty keď zaaktivuješ tu trapu, tak ona se ví k tebe rychlo portnout. Aha. Takže to vlastně není jenom silueta nebo tak něco. To je vyloženě ona. Nekempí ta náhodou? Neslyším heartbeat. Já ju tu počujem blízko. To pič. O té trapě jsem nevěděl. Sorry. Pohodě. No tak já už jsem mrtvej. To už nestihneš. Jo, já jsem teď mrtvý, neboj. Lebo ona má, nevím, čo to zase. No, pozeraj se nám na Zlatko. No, konečně. Či to má za kravinu? Za Adona alebo za Per? Per to nemůže mať. Nejaký Adon musí mať. Kam tě nese, boha? A Hexruinu mi išel ukázat. Velice mi pomohla ta Hexruina, že mi ukázala kráska. Zničil vám kdo z vás vlaký totem, alebo vačo? Ne. A? Tak nevím, odkam možná. Vlaký HB asi vyšlo o Hagginke.
Kyrom, nevím. No nic, počkej, jdeme hrát. Počkej, když máš horučku, tak to je zima, není? No, asi tak, no. Tak jenže nevím, mě je strašný, mě je nehorázný vedro. Je super, jsem to u Katie a... To... A je u mě gen. To ten počítač, víš, jako... Doví, co tam jsem ráda, že to má Hex Ruina. Já jsem se taky spawnul u genu v kostce. A není tam Hex Ruina, ale kde okolo teba? Nic tu nevidím. A venku? A u mě byl jinak killer, ale neviděla jsem, co to je. Zkouším hledat Hex totem. To se neoplatí. Já už mám polky generátor. Já mám samý skill checky. Takže se moc daleko nedostávám. Tak jako, keď už to máš odehratých tam nějakých těch 350 hodin. No tak tolik určitě nemám. Ale já no. Tak minimálně z těch 20 trafíš aspoň 5. Jo, super, jsem ráda, že mi padla baterka. Nechceš, já si ji zeberem. Jaká je to barva? Zlatá, nebo žlutá spíš. No, žlutá. Někdo opravil? Ty jsi tady? Kdo to je tady to? Já jsem v kostce. Jo, tak to jsme tady spolu. No. A už jste, viděli jste vlak do killera? Ne. No, ne. A bude to Ghostface, je tu mlha. Je to, výborně. Počkej, ten stálkuje, ne? Jo. Albo to je Legion. Ne, Ghostface stálkuje. Je to Ghostface, že jo? Nevím, neviděl jsem ho ještě. Já mám heartbeat, takže bude blízko. Už ne. Já ho tež kde počujem, ale nevím kde. Já ho neslyším. Já jsem ráda. Opravu druhý gen u brány. Kousek od kostky. A jsou tady dva halloweenský geny. Mhm, no vidím je. Nikdo tady kolem mě proběh? Jo, hledám tu Hex Ruinu, lebo vy potom neurobíte generátory. Ty seš s toolboxem? Jo. Jo, tak to zbyl ty. Počujem fakt do blízkosti Quera, ale nevím kde. Stačí ti to na odpověď? Třeba Avku je. Ne, teraz jsem už na jináčom místě než jsem bol. Ne, je to... Hej, však to je pán z motorovku. Žlutá kápa. Billy? Ne. Jo, Leatherface. Jo. Teďka jsem něco si tady ukázal. Je ruina zničená. Jo, dobře. Jo, zničil jsem mu. A jde tam pán žlutá kápy. Takže to je Leatherface. Leatherface. Já nevím, jak se volá, motorová píla s žlutým zástěrom. Jo, tak to je Leatherface, mám pocit. Protože je oni jsou dva, on je Hillbilly a Leatherface. A sakra, už si... To si ze mě děláš, prdel. Já jsem teďka oběhl dvě kolečka kolem shooteru, vypadalo to, že mě sleduje, ale on mě asi neviděl. A chce jít asi po mnou, lebo jsem mu to zničil, víš, jako. A abo bude mít noetko, takže každý jeden totem by som byl rád, keby jste zničili. Oni většinou na žádnej totem ještě nenarazila. Oh. Já jsem mu zničil dva, plus Hex Ruina a Tiffina zničila jeden. Teďka proběhl kolem mě a nevšim si mě, blbec. Jde tam, kde se opravil teraz generátor. Mhm. Já opravuju ten u brány, takže doopravím to a jdu otvírat. Já nemám body. Jsem ráda, že je u mě. Je to.
Otvor to. Já jdem k té druhé, OK? OK. Tam jdu já. Killer se sem vracel. Nevím kde, ale... Je u mě, je u mě. Jsem rád. Dobré, Rob jde po mne, OK? OK, dobře. Jsem ho trošku nastral s paletom do huby, takže asi pojde po mne. Tak jde po mne. Má to otevřít úplně? Jo, otvor, úplně. Tak já to otevřu teda, jo? Jo, otvor, hovorím. Mám otevřeno. Do... Dostal tě? Jo, schoval jsem se do skrinky. A já jsem vyskočil, ale mám už natáhnuto pivo. To je jedno, nechoďte pre mňa, utečte. OK. Jdem do basementu, neoplatí se jíst, utečte. Spárky, pojď sem. Kde seš? U tý gejty. No já tady stojím. Nečakajte na mě. Ja. No já stojím v ní, ale nevidím tě, nejseš nahoru u tý druhý. Jo, no, u mě někdo druhý. Byl a otevírali a pak někam odběh. No to, ten druhý to já jsem nebyl. Uteč preš, nečekaj ty ma. Myslím, že tě asi nikdo neposlechne. On tě kempí? Ne, ale jako ty preč. Já čekám, až otevřou tu druhou gate. Ne, tak jde vaka pre mňa, tak ona ještě není otevřená, já myslel, že jsi otevřela. No já ji mám otevřenou, ale někdo tam otevírá bránu na druhé straně. Ta je tyž. Tu jsem já už otevřel. A už jsi utek? Ne, stojím v ní ještě. Tak uteč. Říkal jsem přece, že mám otevřeno. Musíš poslouchat, Arty. Já mám body aspoň nějaké. Nečekal jsem, že může mít tak dlouho natáhnout tuto týmu. Ježiši, jediný bloček a už bych byl rank 15, do prdele. Brát tam, kde jsi. Já jsem teraz na rank 11, takže... No, vím. Já vím. Rank 13 killer. No a ten čtvrtý ještě nezdrhnul. Kde pak ho máme? Nevím, já už jsem to pil. Ona se tady někde motá. Ona si vzala asi, má nějaký toolbox, asi si vzala ten tvůj žlutej. Je jo, on, může ona to tady... Ona dělá badpointy ještě on sobě. On tady sabotuje hák. No ale měla by si pohnout. To jo, no. Kam jde? Ty vole, zdrhej. Jde ty gejty, boha. Vole, zdrhej, holka, zdrhej. Ahora. No a to by bylo z dnešního videa vše. Já vám moc děkuju, že jste se dívali, doufám, že se vám video líbilo. A uvidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj.